Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 35. Začneme prvním cvičením, požádám vás o přečtení zadání. Chvilku počkám. Přečetli jste. Porovnej pomocí matematických symbolů. Menší, větší, rovná se. Porovnávání, dosta už jsme dělali, konkrétně do 39, takže se připravíme tímto interaktivním cvičením. Co máme vlevo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zapíši si zde 7. A tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 také. Jenže je tady předtím ještě několik asi celých desítek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, takže 10, 20, 30, 40, 57. Tady žádné desítky nejsou. Vždy, když porovnáváme, tak se nejdříve zajímáme o počet desítek. Tady nejsou, tady jich je 5, takže 7 je menší než 57. Ano, jdeme dál. Tady už 7 nemám. Tady mám. Ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tady je, ale počet desítek je jiný. 1, 2, 3, takže tady se to změnilo na 37 a tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 je dál, ale není zde 57, ale pouze 47. Takže. Porovnáme, říkal jsem, že na začátku je dobré se podívat na desítky. 40 je více než 30, takže 37 je menší než 47. Tak, co se nám změnilo? Tady se nám toho změnilo víc. Tady už není 3 desítky, ale jsou tady 4 desítky a tři jednotky. No a. Na pravé straně tři desítky a 4 jednotky. Což je porovnávám nejdříve. Nejdříve se dívám na desítky. 40 je větší než 30. Takže 43 bude více než 34. To jasně vidíme. No a tady 10, 20, 30, 40 a jednotek je 5, takže tady si to musím opravit. 45. A tady 10, 20, 30, 40 b, taky 5. Tak, 45. Počet desítek shodný nepomohli jdu na jednotky. Počet jednotek taky schodný. Takže rovná se 45, rovná se 45. Matý se k nás chválí, takže se můžete samostatně pustit do tohohle cvičení no. A přerušte video na chviličku a potom si ještě ukážeme řešení. Výborně, tak ono je to stejné jako v tom interaktivním cvičení. Pro jistotu ještě jednou. 7 je menší než 57, 37 je menší než 47, 43 je více než 34. A 45 rovná se 45. Tak připomněli jsme si, jak máme porovnávat čísla do stovky, no a můžeme jít na další cvičení.